Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u jasně a stručně, což je pár minut politických komentářů. A ten první komentář bych věnoval, jak bych to řekl, do, dobám dávno zašlým. Jiřímu Paroubkovi, SSD a celé té době. O čem mluvím? Dnes totiž bylo oznámeno, že v minulých dnech zemřel Bohumír Duryčko ve věku 70 let. Bohumír Duryčko, pokud si to nepamatujete, tak byl vrah Václava Kočky. Byl to člověk, který v restauraci Monarch, bylo to v roce 2008, kde Jiří Paroubek křtil nějakou svou knihu. Já už nevím, jestli to byla kniha jeho projevu nebo o čem to bylo, ale křtil tam knihu. Byli tam novináři a taky jeho známí kamarádi a politici a tak dále. A tam tenhle ten Ďuričko vytáhl zbraň, střelnou zbraň a zastřel Václava Kočku. Kvůli nějakému malichernému sporu. Já už ani nevím, kvůli jakému, ale prostě malichernému sporu. Přísnad se tam dohodovali, kdo má více peněz, peněžence nebo něco podobného, prostě malicherný spor a on vytáhl zbraň a třikrát Václava Kočku střelil do, do, do hrudi a ten na místě zemřel, což je jako šílený, jo. to si přiznejme, kvůli malichernému sporu člověk, který má u sebe zbraň ví, vytáhne a, a zastřelí prostě mladýho člověka. Tehdy ta událost jako vyvolala obrovský, obrovskou pozornost. Za prvně kvůli tomu, s kým se Jiří Paroubek stýká, a proč tam byl Václav Kočka, který ho spojovali s, s, Matějskou poutí, kterou jeho tatínek organizoval a tak dále, ze světem cirkusů a kolotočů. A mně už se to tehdy jako nelíbilo, protože je to mladý člověk, Václav Kočku jsem znal, byl to prostě mladý člověk, který jehož život zhasl naprosto nesmyslně kvůli malichernému sporu a upřímně řečeno kádrovat politika za to, že se, a teď se zastávám Miřího Paroubka, kamarádil nebo znal s otcem toho mladého člověka, jeho život tam vyhasl, mi přišlo úplně... Úplně mimo, jo. Úplně, úplně mimo, opravdu mimo. Václav Kočka nebyl nikdy za nic odsouzen, vyšetřován, prostě nic. Proč by se Jiří Paroubek nemohl přátelit s jeho tatínkem? A na tom si trvám, jo. To Tady ode mě ne, neuslyšíte žádný odsudek, proč by se politik nemohl kamarádit s kým chce, nebo přátelit s kým chce. Samozřejmě, že musí počítat s tím, že lidé z kontroverznější pověstí Mu plusové body nepřinesou, ale víte, kontroverznější pověstí, co rodina kočku normálně podniká, žijí slušně, o co jde, jo. vůbec vůbec o nic. Oni novináři někdy jsou pěkní potvory a dokážou udělat samozřejmě z komára Velblouda. A to, že Bohumír pak po osmi letech byl propuštěn z vězení, on dostal 12 roku a teď zemřel, tak bych řekl, že prostě pozemská spravedlnost. Uh, ale Václavu Kočkovi samozřejmě ten život už nikdo nevrátí. Tak, to byl komentář překvapivý, ne? že jsem se zastal vlastně tě Jiřího Parovka. To se u mě nestává často. A ten druhý komentář je zase k tomu prezidentovi. Mně to začíná jako štvát, jo. Uh, vemte si, že ty tři prezidenty, který jsme tady měli, Václav Havel, Václav Klaus a uh, Miloš Zeman, to byly jako silné osobnosti. Mu, Nemuseli jste s nima souhlasit, ani s Václavem Havlem, který někdy dělal samozřejmě věci, které nevoněly, dejme tomu, Václavu Klauzovi, když byl předsedou vlády a tak, ale byla to silná osobnost s velkou autoritou a upřímně řečeno, Václav Havel v zahraničí pro Českou republiku měl takovou autoritu, kterou už nikdy mít nebudeme. Jo, to, prostě to, že by český prezident vystoupil v americkém kongresu nebo ho americký ministr zahraničí věcí pozval domů k sobě do bytu na soukromou večeři, jako udělala Medlen Albrightová, pozvala Václava Havla k sobě domů na soukromou večeři. To už se prostě za našeho života nezlobte, se nestane. Jo. To, uh, vemte si, že uh, Petr Pavel nedostal pozvání do Bílého domu, uh, prostě nedostal, Petr Fiala taky ne, prostě je tam nezajímáme. Blíží se americké volby jako prezidentské volby, tak mají jiný starosti, nějaká Česká republika je jim v zásadě ukradená. Takhle, taková je realita, jo. To, to, prostě takhle je. A Václav Havel dokázal něco, co už jako těžko někdo může zopakovat. No. Václav Klaus a Miloš Zeman na tom byli podobně. Byly to velmi výrazné politické osobnosti. Nemuseli jste s nima souhlasit, jo. to ne, ale... Těžko je nerespektovat Václava Klauze i Miloše Zemana. U Petra Pavla já mám takový teďkon pocit, že ten děs z toho, že by se prezidentem stal Andrej Babiš, nebo že by pokračovali lidi okolo Miloše Zemana, jako byl Martin Nejedlý, nebo Bratislav Minář a takový, jako nás tak pohltil většinu obyvatel, že jsme nějak zapomněli, že Petr Pavel vůbec nic nedělá. Jo. <laughs> Jo, v té volební kampani tak jako mluvil, tak jako zvláštně ty projevy byly tak jako předpřipravené, ale vypadal dobře. Byl to jako oproti tomu agresivnímu, retoricky, jako zrychlenému Babišovi, takové jako klidná síla. Pamatujete si na ten slogan, to měla tehdy KDU ČSL, nebo jak se tehdy jmenovali, Křesťansko-demokratická unie za Josefa Luxe, myslím, klidná síla. Jo. Takhle působil a my jsme si mysleli, že tam je síla, že je to velitel. Jo který ten hrad prostě vyčistí, dá do pořádku a bude jako fungovat jako silný prezident. Vždyť je to voják, generál a tak. A ono to zatím vypadá spíše, že ho to nebaví prezidenta Pavla, že ho to prostě nebaví, že se soustředí na pár projevů, v té vnitřní politice nebo v české politice nemá v podstatě vůbec žádný výtlak, nestojí za ním žádná politická síla, což je jako v zásadě dobře, ale upřímně řečeno, ani se nesnaží získat nějaký spojence je takový trochu autista, dá se říct, jo? je takový osamocený. Připomíná mi trochu Gustáva Husáka v té funkci, který ho neměli rádi v té komunistické straně. On byl prezidentem, ale vlastně se s ním nikdo nebavil. Lubomír Štrougal dělal předsedu vlády a, a, a Husák prý chodil tak jako po hradě a koukal do kanceláře a nevěděl vlastně přesně, co má dělat. Dokonce Jednou, myslím, zimně upadl uh, před svým domem tam v areálu Pražského radu, kde obýval, který obýval jako prezident republiky a našel až po několika hodinách, že nikomu nechyběl, jo? ani tý v ani tý ochrance. Petr Pavel mi začíná připomínat jako Gustáva Husáka, jo? protože uh, on s politikou nemá vůbec žádnou zkušenost. Teď se soustředuje na projevy o zahraničí. Teď zase komentoval, že volby vyhraje Trump v Americe a a pak ten se domluví s Putinem nevýhodně pro Evropu. Tohle toho baví, ale řízení toho úřadu ho zcela evidentně jako vůbec nebaví. Jo, je, je mu to jedno. Ty lidi, který tam s ním přišli, ty zase jako odešli. Tak jak rychle přišli, tak zase jako odešli. Samozřejmě mluvím o té Janě Vohralíkový, která dělala skoro rok kancléřku. Předcházela jí jako kontroverzní pověst, ale upřímně řečeno, ona ji potvrdila tu kontroverzní pověst, že se s ní nedá vít. a zcela evidentně to na hradě bublalo, jo, otřáslo se postavení toho Petra Koláře, jako ta důvěra v prezidenta republiky, že má tým, který jako přišel jako výsadek na ten hrad a začne makat a, a, a vědí, co mají dělat a mají nějaký plán, jo. Vždycky musíte mít nějakou vizi, kam to chcete dotáhnout a pak mít naplánovanou, jakýma krokama tu vizi splníte. Ono to ze začátku vypadalo, že mají tu vizi novýho prezidenta s no, novou tváří při jmenování velvyslanců, že budou postupovat nějak, kdy při, jako vrchní velitel ozbrojených sil bude postupovat nějak, jako prezident republiky, který jmenuje vládu, ještě říkal, nebo ministry říkal, že se bude scházet s těma ministrama a nějakým způsobem, jako ovlivňovat třeba legislativní proces. Jo, on vlastně chtěl, aby ty návrhy zákonů měl ještě dřív, než mu přistanou na stole, aby se k ním nějak vyjadřil. Tak všechno tohle to zůstalo stranou, protože ho to prostě a jednoduše nebaví. On na rozdíl od Miloše Zemana, který si zase tu moc uzurpoval, a my jsme tady byli jako hrozně vytřeštěný, že ohyb, ohybá ústavu. Jo? Pamatujete si jako na ty legrační věci, jak... jmenoval třeba Jiřího Rusnoka předsedou vlády, a, aniž k tomu měl jakýkoliv jako mandát, jo, nebo jako nesmysl, protože uh, od parlamentu měl 101 podpisů tehdy pro Miroslavu Němcovu a pořádnější neměl rád, tak se rozhodl jí nemenovat a říkal, pojďte, Ústava mi říká, že prezident republiky jmenuje vládu, no, tak mi do toho nemluv, tak já se nějakou jmenuju a oni říkají, počkejte, ta ústava říká, že jsme parlamentní demokracie, Říká, to nezajímá, uh, mě zajímá tadyhle článek, kde se píše, že jmenuju vládu a hotovo. A ono to jako prošlo, že jo? ale byli jsme z toho takový vytřeštěný, co ještě může vyvést. Jo? U Petra Pavla začínám být vytřeštěný z toho, co ještě může nevyvést. Ono to vypadá opravdu, že se posouvá do, do výkonu funkce prezidenta jako je německý prezident nebo rakouský prezident. Já ho teď nechci kritizovat, jenom kom, já to jenom jako konstatu. Rakouský prezident Alexander von, von der Belen je jako prezident, který vlastně nikoho moc nezajímá, no vnitřní politiky nezasahuje, je to čistě reprezentativní hlava státu. Pamatujete si, jak přijel do Prahy jako vlakem, normálně vlakem, a že nechtěl znečišťovat životní prostředí, jak přijel vlakem. Uh, líbilo se mu tady, protože upřímně řečeno, v té Vídni toho zase tolik na práci nemá. Tak Petr Pavel to posouvá ten úřad pre prezidenta takhle. No já z toho jako radost nemám, se přiznám, jo? protože uh, zase mít čistě kladeče věnců, který se vyjadřuje k americkým volbám a pod ním si ty úředníci dělají, co chtějí a automaticky podepisuje zákony, které mu tam jako dají. Uh, nevím, no, po těch třech silných prezidentech si myslím, že by mohl přidat. A navíc on ještě říkal, že ho to opravdu nebaví a že příště už kandidovat nebude. Já nevím, jo, tak když se do, to, do něčeho pustím, tak nemůžu jako říct, že příště už kandidovat nebudu, protože mi to stačí. No tak... To se jako nedělá, že jo. Ještě to oznámil ve Stříbře, jo, ve Stříbře v kulturáku. To je takový, jako oblíbený zvyk teď. Konvít Rakušan dneska v Sokolově v Kulturáku oznámil, že vláda z Národní Čes, jo. A Petr Pavel ve Stříbře u Plzně v Kulturáku oznámil, že už nebude příště kandidovat, no. Já nevím, no já bych byl rád, kdyby se nějak zmátořil, vzpamatoval a začal velet, jo. Já jsem si myslel, že Petr Pavel bude velitel. A ono zatím vypadá, že je taková ordonance, jak říkali. Švejkovi, že jo? No, tak trošku tam švejkuje, velitel to teda zcela evidentně není. Formálně jo, formálně tomu velí. Ve skutečnosti ho to zcela evidentně vůbec nebaví. A teď takový krátký komentář. Policie dneska zadržela mladíka na pedagogické fakultě v Brně, který měl zbráně a vypadal jako pomateně. Jo. Spolužáci si toho všimli, nebo prostě lidi si toho tam všimli, zavolali policii, oni ho zadrželi, protože nemohli vyloučit, že by mohl použít. Aspoň tak jako působil. Prý působil zmateně, roztěkaně, měl u sebe pistoli, policie přijela a zjistili, že ten chlapík má na sobě registrovaných, nebo na své jméno registrovaných sedm zbraní. Což je velmi podobný počet, jako měl ten masový vrah na filozofické fakultě v Praze. Na, na pedagogické fakultě v Brně teda měl pomatenec sedm zbraní na sebe registrovaný. A já jsem to říkal tohleto, jo. že ten centrální registr zbraní je úplně nefunkční. A už od prosince tady říkám, že to vyvolává obrovské pochybnosti, co ta policie jako dělá s tím, jo. že to není normální. Aby existoval centrální registr zbraní, ten mechanismus vydávání zbrojních průkazů, a oni nám říkali, že uh, s tím nemůžou nic dělat. Tady si někdo chce koupit 30 pistolí, tak si koupí 30 pistolí. To přece není pravda. Jo. A teď já nevím, jestli se podařilo zabránit další tragédii, uh, nic se nestalo, jo. ale prosím vás. Šlo by nějak s tím začít pracovat uh, a zjišťovat v tom centrálním registru zbraní, kdo má kolik na sebe registrovaných zbraní. Já vím, když je někdo myslivec a má tam čtyři kulovnice, tak asi chápu, nebo a, a, k tomu dvě brokovnice, tak asi chápu, že to používá pro lovecký účely. Ale prosím nás, nešlo by teda nějak rychle začít pracovat na tom, že když má na sobě někdo registrovaný zbraně pro svoji ochranu jako majetku a zdraví, no, což je takový ten nejoblíbenější způsob, žádosti o vydání zbrojního průkazu a má na sobě sedm pistolí a je už teda 20 nebo něco podobného, že by se to začalo rychle prověřovat, jo. Protože já bych opravdu nerad, aby se stalo to, že další člověk na další fakultě přijde do školy s pistolí a pak jsme zjistili, že má těch pistolí sedm úplně legálně, Protože potom v takovém případě ten proces získávání zbraní nemá vůbec žádný smysl, že jo? To pak můžeme udělat stejně jako v Americe, v některých státech v Americe, kde prostě přijdete, a on to ještě není tak jednoduchý v Americe, možná u nás je to jako jednodušší, kdy prostě přijdete, prokážete, že vám 18 roků, nejste trestaný, podepíšete nějaký čestný prohlášení, pak je tam několik dalších administrativních podmínek a oni vám prodají pistoli. Vychodem, v Americe můžete mít pistoli dřív, než si koupit legálně pivo. Jo. Pivo se jako dá koupit od 21 let alkohol, když to pistoli, od 18. Na mě to začíná působit, že to tady máme podobně. Každý, kdo si chce koupit pistoli, nebo sedm pistoli, nebo osm pistoli, tak si je prostě koupí. A policie na to říká, že potřebuje změnit zákon a že na to nemá jako pravomoci a tak. Minulý týden byl schválen jako no, nový zbraňový zákon, který umožňuje v případě pochybností policie ty zbraně zabavit, což bych byl rád, kdyby začali dělat. Teda. Jo. To začít jako prověřovat a jestli má někdo zbytečně sedm pistolí, jak to prostě zabavit protože v této atmosféře jako současné společnosti není normální mít sedm pistolí, aniž bych byl jako členem střeleckého spolku, že jo? To asi k čemu. Jestli si chci bránit svůj majetek a sebe případně případě napadení, jak by měla stačit pistole jedna a ne sedm. To je takový krátký komentář o zdravým rozumu, který ovšem někdy nefunguje, zejména u policie.